Dobrý den, jmenuji se Jakub Železný a budu moderovat velice rád konferenci Motivace 2016. Na tu vás srdečně zvu. Ta se koná 15. září tohoto roku, tedy 2016, a to v Kongresovém centru OK systému v Praze na Pankráci. Víc informací najdete na webu konferencemotivace.com. Srdečně vás zveme na odbornou konferenci na téma Motivace 2016, která vám představí nové trendy a vize v oblasti motivace zaměstnanců. Více informací na www.konferencemotivace.com.